Máme tady jeden z novějších modelů firmy Kershaw, venuje se Frontrunner, a oni přiznávají přímou inspiraci modelem ZT0999. To nebejvá často, bývá to obráceně. Občas výjimečně bylo přiznáno u některých modelů ZT, že jsou inspirovány některými modely Kershaw. Obráceně to nepamatuju. Ale není na tom nic zvláštního o tom spojení. Nebo spojení. spojení zero Tolerance Kersho se ví všechno. Je to pod koncernem Kai. Patří tam ještě i Kai. A teď nevím, jestli tam momentálně, jestli jak nazývají, myslím si, že jenom, jenom to, ta, ta Kai řada těch kuchyňských nožů. Frontrunner. Jednoduchá krabička. Jenom pětliček v je nic jiného. Přiznávají přímo v popisu, že ten design je složitý, je to záměrné. zároveň přiznávají, že čepel je výsostně praktická. Je to celý D2, takový složitější, opět složitější clip point s těma dvouma vlnkama. Ale to nevidíme u Kershaw poprvé, to už poslední dobou je to docela běžný u nich, tyhle ty vlastně dva, dva hrby a dvě vlnky. Tady to není vlnka, to je rovný. Tady je vonka a tady je vonka. To, co jsem si myslel, že má nějaký účel, tady ten, to je jenom opěrka, to černý. Opěrka pro čepel. tady nějaká kombinace. Ne, to je všechno ocel, jenom tohle je pobronzovaný. A tohle je taky pobronzovaný. Žádný doplňky z Titánia jsou tam ložiska KVT, délka v zavřeném stavu 4,30 Já jsem tady dlouho koukal na deep klip, ale mluvil jsem o, něco, o něčem jiným. Je, je hodně hluboký, je hodně deep. A méně klip, protože je, je úzký. Ale dílka je dostatečná. A tady to bude g spacer. Odhaduju, že to je G10. -ka. V popisu. Ano, otočné objímky G10. Tak to bude všechno to černý, tady ten, řekli bychom plast, ale on to v podstatě plast není, je to kompozit. G10 je kompozit. Flipper, který uděluje velmi vysokou rychlost. To Vypadá zajímavě. Uchop je překvapivě příjemný při složitosti. Ale to, to není první Kersho podobně designovaný s těma otvorama různýma a složením vlastně, protože tady to je sešroubovaný dohromady. Rozhodně to není nudný nůž.